Možná se ptáš, proč začínáme, když končím. A možná se ptáš, proč začínáme, když končím. A možná se ptáš, proč začínáme, když končím. No možná proto, že si nedávám žádné hranice. Nezadávám ten začátek a konec, co se má stát, stane se. A v tom zlomě, kdy se to má vše zlomit a posunem se vpřed, je třeba zastavit se. A rozložit svoje oči po obzoru a uši vnímají každý tón. A rozložit svoje oči po obzoru a uši vnímají každý tón. Vnímej ty smysly, co dělej nás lidmi, to je ten smysl, tónem pravdy bavit se a zbavit se tóniny strachu. Možná bojí se, že si tím, kým jsi, ale být jim nechceš, pochopit to lekce, smíř se s pravdou a projdeš lehce. Pochopit to lekce, smíř se s pravdou a projdeš lehce, pochopit to lekce, smíř se s pravdou a projdeš lehce, pochopit to lekce, pochopit to lekce, A největší nepřítel člověka je strach a závist. Ti dva z tebe udělají monstrum, probudí v tobě nenávist. Ale pořád to pramení z tebe, tak řekni, co dal bys a dávej a přímo rozdávej, pomáhej, dobří tě vrátí. A nemusí to být cash, majetek a podobně. Ne. Já sám víš, co chceš, usměv, lásku nebo pravdu a tak podobně. A tak podobně. A podobně. A podobně, a podobně, podobně, podobně. A dar zadarmo může být ten největší, co kdy můžeš dát. Na někoho se usmát a vylečit strach. Proměnit smutek v prach a krach v krásu. To můžeš kdykoliv dát, a to můžeš kdykoliv dát, jo. A to můžeš kdykoliv dát, brácho, tak dávej. To můžeš kdykoliv dát, tak brácho, dávej. Tak dávej.